Příjemné dopoledne, krátce po 9:30 a na CNN Prima News začínají zprávy plus. Dřívější návrat z rodičovské dovolené nebo pozdější odchod do důchodu. To je cesta k úspoře peněz ve státním rozpočtu, kterou se chce vydat ministr financí Zbyněk Stanjura. Co by ale pomohlo státní pokladně, to by v tomto případě způsobilo lidem problémy. Tomuto návrhu čelí celkem velká kritika. Tématu se budeme dál věnovat z hosty zpráv plus. Jsou jimi místopředseda poslaneckého klubu Hnutí ANO Patrik Nacher. Dobré dopoledne. Pěkné ráno. Také ekonomický poradce předsedy vlády, pan Lukáš Rot, i vás vítám ve zprávách plus. Aleš Rot, dobrý den. Pardon. Máme nejdelší rodičovskou dovolenou v Evropě a to je určitě věc k debatě. To řekl ministr Stanjura. V Česku jsou to až 4 roky. Je to svým způsobem unikát. Pane Nachere, je to dobrý nápad uvažovat nad jejím zkrácením? Tak tady se může uvažovat nad čímkoliv. Otázka je, kdy a jakým směrem. Prostě celou dobu ta strategie státu vedla k tomu, aby právě třeba i prostřednictvím rodičovské, to znamená prostřednictvím nějakých financí, pomohla vlastně zvýšit porodnost mimochodem, protože tímhle s tím tempem Česká republika, ale nejenom Česká republika, celá západní Evropa vymírá. To znamená, že jestli se tady přemýšlelo, jakým způsobem z ekonomického hlediska pomoci lidem, tak mezi jinými to byla právě rodičovská a vlastně ta nabídka toho, že ti rodiče mohou zároveň, jakoby jeden z nich pracovat, zároveň jeden se starat o dítě a ten propad ekonomický té rodiny nebude tak fatální. Takže říkám, bavit se jako můžeme o čemkoliv. Otázka je, co je na konci, co je ta strategie. A za mě strategie by měla být, že naopak rodiny by měly být jako velmi podporovány, protože my, když se nebudou rodit děti, když to řeknu takhle, tak my můžeme úplně vyhodit oknem celou penzijní reformu a vlastně všechny penze nás, kteří tady jsme, naše generace, protože na nás nebude mít kdo vydělávat. Pane Rode, jak to vnímáte vy? Je to možná rychlá pomoc pro státní rozpočet, ale z dlouhodobého hlediska spíš problém? No, ono závisí přesně na tom, jak bylo řečeno, jak se ta pomoc bude strukturovat, protože já si dokážu představit, že se můžeme bavit o zkrácení, ale můžeme se bavit i o zpružnění. My víme, že v současnosti chybí infrastruktura pro předškolní zařízení. Na to jsme v rámci té debaty v Národní ekonomické radě vlády taky upozorňovali. No a faktem je, že pokud každý, kdo teďka tu rodičovskou pobírá, kdo je na mateřské dovolené s dětmi a navrátí se do práce, tak přináší jako čistý benefit pro státní rozpočet. A ten čistý benefit, když se budeme bavit třeba o nějaké průměrné mzdě, může být pozitivní i v případě, že tu rodičovskou dočerpá. To znamená, že všechny ty výhody, které jsou s tím spojené ze sociálního systému, bude dočerpávat dál a v podstatě jenom se zpružní ta možnost toho nástupu a umožní se třeba částečně nastoupit, pak se zase vrátit. To jsou všechno věci, o kterých je nepochybně důležité se bavit. V rámci Národní ekonomické rady vlády jsme to představili jako podněty pro jednání. Určitě to není tak, že by se hned zítra všechno, co jsme diskutovali, mělo přijmout, ale je to jakýsi podnět pro vládu, aby si vybrala, jaké věci dávají smysl a dále se třeba rozpracovali a souhlasím s Patrikem Nacherem, že ta debata o těchto opatřeních je důležitá, je třeba jí vést opravdu komplexně. No a u některých těch návrhů vláda řekne, že tohle nesplňuje její očekávání, respektive, že to není teďka na pořadu dne a NERF to bude respektovat, protože my jsme poradní orgán, nejsme zákonodárný orgán ani orgán, který by tu regulaci mohl nějakým způsobem sám přijmout nebo ji někomu natlačit v silou. Pane Nachere, jak zmiňuje pan Rod, samozřejmě to má návažnost právě na školství, kapacity ve školkách. Nedostáváme se tady do situace, kdy jakýkoliv takový krok vyžaduje v podstatě reformu celého sociálního systému? No tak o tom jsme se vlastně bavili, my jsme v zásadě s kolegou ve shodě, my jsme se vlastně o tom bavili, protože jakákoliv tato změna bude mít důsledek jednak, jak jsem řekl, do toho rodinného života, do té ochoty mít děti, ale i do toho, jakým způsobem se to projeví v tom třeba rychlejším návratu do zaměstnání, jestli třeba i budou nějaké třeba zvýhodnění pro zaměstnavatele, aby mohli vytvářet nějaké jak oni to říkají, takové ty dětské skupiny a podobně. To znamená, že no, každé takovéhle to rozhodnutí má sice, může mít jako
takový ten uchopitelný efekt okamžitý nějaké úspory ve státním rozpočtu, ale může to rozkmitat celou řadu dalších věcí. To znamená, já souhlasím s tím, co říkal Aleš Rot, prostě jako námět k debatě, nějaké zpružnění. Určitě bych jako nesnižoval tu samotnou částku, protože naopak i současní politici koalice hovořili, že by se to mělo, ne všichni tedy, ale my o tom mluvíme celou dobu, že by se to mělo i zvýšit. Prostě ta prorodinná politika v důsledku potom té ekonomice z dlouhodobé perspektivy přináší benefity, ne že naopak odnímat. Jinak, já to řeknu ještě jinak, nedá se na to dívat čistě jenom ekonomicky, má dát i dál. On to má spoustu dalších efektů, které kdybyste potom přepočítali do těch peněz, tak zjistíte, že to má záporný výsledek.